tady jsme tady jsem prostě kdy ukazuju, budeme mít dosáhnout 1 milion odběratel. Jo, 1 milion odběratel. Nebo 20 milion odběratel. 20 milion odběratel. To normálně dosáhnout. Chci být ten nejlepší youtuber. Chci být lepší jak můj brácha. Tady jde Mážo, koukej. To je jedno. To byl můj brácha, jo. Ale když tak vám ukážu. Kurva, já to mám zase takhle. Ale počkejte. Ty jedno video. Jo, nepojďte.